Je 24. listopadu, třetí čepovití a my budeme slavit se sokolíkama Vánoce. První dárečky. Tabule připravená, doufám, že se jim to bude líbit a bude jim u nás chutnat. První hosté přišli, tak vás tady vítám. Dobrý večer. Výborně, tady vítám. Pozdrav pambu. Ahoj sokolíci. Čau. Nechceš pantofle? Nechceš pantofle? To si děláš srandu. Čau. To je krásná práce. Dobrý večer. Ahoj. To je krásné. A ty jsi tady autem? Já jsem tady autem, abych to nějak nepřivez. Tak si ho tady chceš nechat? Nechám si ho a zítra bych si pro něj no, dám ke sluneční. Já bych tady, protože ručně. Tady ahoj Janičko, tak tě tady vítám. Děkuji. No, ale ještě to chvíli. Jo, já myslím, že to byla taková voda divná. Hele, tak já si to dodělat a můžete šmejdit, jo? Cože? No. Čepobyti. Jsem rád, že jsme se sešli. Sice nás mohlo být víc, ale to nevadí. Máme tady zdravý jádro, že jo, samý zakladatelé de facto. A máme hosté. Tady jednu. Ne, dva hosty. Dva, jo, Halenka. Halenka ještě, takže dva hosty. Ano, děkuji za přizvání. Takže vás vítáme. Ať vám chutná. Děkujeme. Děkujeme. Samý mňamky tady. To je nádhera. Dělejte už, já chci jíst, dělejte. Já taky. Já mám na natáčení kašlu. Dobrého chodití. Zajra dělá malinký, že? No ale tady, když se přijde na návštěvku, tam prdne tři hosty. Se koukneme do hrncu. A tamhle, prosím tě, ještě. Ne, tamhle, tady. Honzik přines prváčku. Krásná práce. Má dokonce i jeden hospodský, jeden Michal. Samý mňamky. Ježíš, to se bojím, tyjo. Tady budou nějaký dárky se rozdávat tady, se vám dovést. Ale mám tady taky knihu Říchlíků. Ježíš, Maria. To se něco dozvíme. To se dozvíme, já vím, co se dozvíme. Že bych chtěl od vás slyšet, jestli je to pravda, nebo ne. Já si jinak máte šluz. Dárkama. Já jsem letos na něm neposral. Já jsem posral něco. No tak začkem zrovna potreferou husou se ozval. Tak jsem odnej celý krok. Ty máš o sebe dvát víc, jako o zdraví. Kdo říkal? Kdo říkal, to by kniha, já, kniha hříchů. Že máš chodit ty vole víc do toho mrkova k tý řitěšťový. Já nemám brýle. Zítě ještě bude. Helence. Brýle na to pěkně kašleš. Ještě, že jsem tam myslel jasně svou nohou. To by bylo zbytečné. To asi jo, tam jsme začali. No, a za druhý za zdravé. Hezky. Něco budeš mít. A připraví se Pardík, ty jo. Je tady Pardík nějaký. Jo. No, básničku umíš nějakou Pardík. Komunistický vlastně. Nečekám.
Když potká sob soba, má je radost oba. Když se potkají při sobě, tak se radost násobí. Hezky. Tak to bylo hezky. Ale čtu tady, nebo slyšel jsem, že podvádíš v kartách, tyhle. Já ne, já určitě ne. No. Tyhle, kniha nekecá. Tak já to pozor, protože by se taky mohl jít dovolat do pekla. Ale na druhou stranu, si to můžeš vyželit. Když pokácíš ty tuje, vole, na chatě, aby jsme viděli na vodu. Ale já nevím, čím si to odvezeš, vole, ten dárek, protože ty šunky, který máš, ty vole, jo, tak už bys si taky, ty vole, mohl koupit nějakou bezpečnou kádu. On dostane pátýho favorita. Protože já by si třeba zděnkl, prostě, když ho vezeš do špitálu, tak ono to by bylo jeho auto, že jo, ale já myslím, že kdyby zůbec svět, ty vole, kalaky nedojde. Ale jinak tě chválím jen za kamarádské srdce a obětavost, protože chceš, to v sobě máš, ano, a to víme. Má, to musím já. A zvládek není za výběr partnera. Ano, ano. Buď na něj hodná, dej ho trochu do latě. To se darí, ne? Jo, já myslím, že... Jo. Co daří se to? No, každopádně. Naprosto. Naprosto. Daří se to a jako... Je na něj vidět, že je spokojený. Jako, že má si dávám ty, co tomu tak tam mají dobré. No, pětku mám. Pětku máš? Mám pětku. Ale tady je něco, že nemáš zubit pětku. Je, tu máš pětku. Jako, jenom ale když se dobře baví, teda, jako Jirka. Jo, víš, že on rád se válí po zemi, dělá kotrmelce samou radostí a... Nevím, no, jako neokřikuj ho, protože je šťastný, že jo, a je s náma kamarád a prostě je s náma rád. No jo, ale tak jako... Takže si jde vybrat. Už tam je. Janičku, ty si můžeš vybrat sama. To bych neodnesla, že jo? Ale vidíte, odnesla. Dalekou cestu. Vy se bojíte těch dárků, každý si vybírá ty maličky. Tak já nevím, no, tady já na tebe nic nemám, protože jsi asi vzorná manželka, vzorná maminka. Akorát, že... To je kořálka. Na sebe dává pozadí, že jsi tancovat na stůl a na bar, no. Jinak tady fakt nic nemáme. Aby jsi to vždycky ze zdraví přežila, no, ty Jance. Tak si dej, Janě. Ano, prosím. Musíš to rozmářit. Trojka, čtyřka, ne? Trojka, čtyřka. No tak to teď mě nic jinýho nezbývá. Mám tady, že rád zpíváš, ale používáš nebo ne. To jako se mnou bude. Často. Jestli to takhle dá, budeš používat, skončíš pekle, vole, s parníkem. Ne, já to ještě. S parníkem, no dobře, ty to ještě nemáš, jako jistě. I když nezačneš rád poctivě karty, no tak tam taky budeš. No, takže hodně na to zdraví a děkuji. Tak mu dejte dárek. Tak. Je veliký, tak mu dej veliký dárek. Dej mu ten největší. Ne. Jo. Ty si ho... Aspoň se mu bude líp domů. No ale já to nedokážu rozbalit, hele. Máš kromačku, ale to na zádku. Já ti počím rudla. No tohle je určitě něco strašného. Já mám nějakou kapu na tričku.
co? Už to bude? Ještě chvilku jdeš. Ruku, pojď to vidět se mnou. Jak? Už mě počkej tak. Ale to tam lihá spolu. No tak, a co já mám, já nevím. Tak, takhle to se mnou, chyť. Tak, a je to... Tank, kůň. Takže já jsem to říkal. Jak to? To je nějaká řežba. Tank, perla. A to by taky mohlo být. Víš to na skále, takový jo, to? Jo, jo. Tak je to třeba daleko. Ale my jsme spáli tu formičku, drž to. To už můžu, ne? Jo, můžeš, já myslím, že jo. Tak to já ti povím, čemu je to. Já to vidím. Trnová koruna. To je krásný. Já to myslím taky. Ne. Ano. Ne, oba jsme to tam, ale to nebude. Máte, vy jste to dali oba, najednou, jo. Takové prachy prodávají doma. No. Můžu? Můžeš. Tak to dáme. To bude asi dřebně, tohleto bude složitá kytice. Levou nebo pravou? To je úplně jedno, asi ne. Asi pravou. Jo. Záleží, jaký seš. Tohle není. Přiměšek má kletí. To je koňák. Víš, že to je? Ne, to jsou zahradníci na svahu. Hat, nebo něco, nebo jazyk, nebo ten. Ne, ten, jak bojoval s větrnýma rukama. Víte, voda to pláuš? Donkýchou. Proto, aby jsme to neskazili, ten umělecký rok. Je to lepší práva. A tady to je nějaká šavla. No, aby Donkýchou měl šavli, jak bojoval s větrnýma rukama. Donkýchou. Tak pozor. Pozor, zde dál, a tam bude mít berly. Nerozesmím jich, on to plácne vedle. To bylo pomalý. Dobrý, to bylo dobrý. Jo. Co tam je? Je, to je... Teďka to je zase něco jiného. U to je lev zas. A co to je? Ukáž. To je co měslo. Něco no ale to je něco dlouho, ale to... Ale to má dobrý. To má dlouhý ocas. Nevím, jo. Co to je. Počkej, asi to není tenhle, praporečí. A nebo rov, nebo to je palca. Poseidon, Poseidon. Já to nevím, a no, mi jasně to říkal. To mrskne nás spolu. Nemáš brejle? Jo. Chceš teda víc na ten plátek? Jsi nasak, Michale, ty brejle, až budeš lajt. Co to víš? Tak, dávám Babišovi rok, maximálně dva. Zaplať to sem. No, to bude. Zpátky. Ještě. Ne, k sobě. Ještě ke mně. Ale, už to jede. Dobrý. Jsi teda rozašený? Takže to spadne, no. Krása. To nemůže vydržet. Jo, dobrý.